Tak zdravím vás z Miami, tady jsme ve čtvrti Hialeah, kde dneska každou chvíli vystoupí Donald Trump. Přijel jsem, protože v Miami kousek odsud se koná televizní debata republikánských kandidátů na prezident. Donald Trump v ní nechce vystupovat, ale zároveň nechce, aby se lidi dívali na tu debatu, zejména jeho příznivci. A tak vždycky udělá nějaký trolling, nějaký něco na schvál. A tentokrát uspořádal rally nedaleko toho místa, kde se ta debata koná. Je to docela dost lidí, to vám hned ukážu, ale plno tady rozhodně není. Great state, Florida, great state, we love to be with you. American patriots, that's what you are. Je to zcela typický večer, na kterých už jsem byla několikrát, ale to, co je jinak, je, že zatím úplně Donald Trump nemá tu svoji energii, kterou obvykle ten dáv dokáže pořádně rozproudit.